Takže čau párci, já vás vítám u nového videa. Dneska tady máme 11 hodin večer a my jsme se tady pustili s klukama do instalace a vylepšování našich aut. Tady Maňas tam bude dávat svody a já tam budu dávat vejfuček, ladáček, který mi přišel, takže jako takhle si tady pohrajem večer. Dneska jsme se vrátili z VW Club srazu v Jizbicích, takže bylo to fajn. Chtěl bych poděkovat teda všem, co se tam zastavili u nás. Měli jsme tam jako rozestavený auta, měli jsme tam altánek, takže kdo přišel, moc krát děkuju, že jsme mohli podkecat a takhle. A děkuju i za kladný ohlasy na naše auta, jako to nás potěšilo. Takže to bylo jenom tak na úvod. Teďko tady svod, to má Maňas tady, bude to omotávat, jako jsem to dělal já. Má tady krásný štítek, ten já jsem tam neměl. No a já tady mám ladáček, který přišel. Je teda použitej. Nebral jsem úplně novej, tady ten si myslím, že byl za dobrou jako cenu, i když jsem kupoval tu šestku, tak tam byl Bull X, který mi samozřejmě utekl, že jo? Nebo neutekl vlastně, no, já jsem se dlouho rozhodoval a... No, tak. Takže takhle krásný ladáček. Teďko to odrů, hele. Na to zvědavě, jak to bude znít, na to bude dobrý, protože teďko s těma svodama to je jako takovej vétek, no. Ten druhý minkin. Jo. Všichni to víme, jestli je to vůbec dobrý. Jestli je to dobrý, no. Ty jde o toho pryč, jak to asi moc dobrý nebude. Jo, tady jsou koncatky, to si myslím, že stojí jako za ukázku. To jsou takový jako... Bude to asi dobrý, no, si myslím. Myslím si, že dostačující. Když za mnou půjdeš do zádu, porovnáme ten Origo. Když to vemu takhle, to je teda na druhou stranu, ale myslím si, že jako znatelný rozdíl. Bude to jako dobrý, jo. A je to, já ani nevím, jak se to jmenuje, FSV. Je to něco od, snad od Remusu, nebo nějak takhle, co jsem se dočetl jako na těch stránkách, nebo jako nějaký pod Remusem to snad má být, něco takovýho. Jinak Maňas tady má custom ty koncovky a máš tam Friedrich, jak se jmenuje, Friedrich Motorsport. Takže to zní jako dobře, já jsem zvědavý, jak to bude s těma svodami. Myslím si, že to bude hodně dobrý a já teda bych chtěl docílit toho, aby to mělo takový hluboký jako zvuk, no, tak jsem na to zvědavý. Tady se to vyskočí. Rozlídnu se, viď? No, takže jde do práce, jde makat. Ne do práce, makat. Jo, on si tamhle zalez, ty vole, já ho tady chci natáčet. No zdárek. Jo, tady jde vidět pěkně, no. Tady krásně jde vidět, jak tam šmátráš. Takže vejfuk je na místě. Myslím si, že to vypadá dobře. A teďko jsem zvědavý, jak to bude znít, no. Mám to tady na GoPro a Lukáš má to tady takhle nahraje, no.
Takže párce, já samozřejmě opět nevím, kde jsem skončil. Myslím si, že to bylo s instalací toho vlastně svodu nerezovýho, takže teď jsem si říkal, že bych vám rád ukázal jako diagnostiku takovou. Hodně jsem to viděl jako na YouTube, tak jsem si říkal, že bych to mohl vyzkoušet. Jmenuje se to OBD-11. Hodně lidí, co tam měli GTIčka, 6, 5, tak si to jako chválili, že je to jednoduchý. Je to vlastně takováhle prostě, nebo takovýhle zařízení do OBDčka tady, který je dole. A potřebujete k tomu vlastně telefon. Momentálně v tuhle chvíli, kdy to natáčím, tak je potřeba k tomu jenom Android. Jo, nefunguje to na iOS. Takže bohužel, ale chystají to prej, takže už možná, až to budu vydávat, tak to už bude prostě jako aktuální s iOS. Já jsem teda, aplikace na iOS už je, nicméně tohle zařízení s tím nekomunikuje. Je ještě jináčí, takový černý, ale můžeme se kouknout jenom v rychlosti, co tady nabízí. Počkat, teď jsem to v 500, to jsem nechtěl, sakra. Jsem tady zblbnul, takže 2008 tady. Musí GTI, hatchback, takhle. Tak, tady vidíme aplikace, který nám to samozřejmě, je tam nějaký servis, jakoby, že si to můžete vyresetovat, což jako k tomu se věnovat nebudem. A tady jdou všechny aplikace vidět, protože v těch videích nikdy nebylo vidět všechno, co to umí. Jo. Samozřejmě záleží na výbavě toho auta. Pokud nemáte, já nevím, plácnu. Vůbec mě se nenapadá. Prostě třeba elektrický sklápěcí zrcátka, tak samozřejmě logicky vám nepůjde nastavit to, abyste měli se zamknutím nastavení zrcátka, že jo? Nebo aby se sklopili. Takže tady jedu dál. Já už jsem udělal needle sweep, což je, že vám přejedou takhle budíky, když já s tím tady udělám, to můžu vlastně zkoušet teď. Tak to udělá tohleto. Tak, takže to už jsem si tady nastavil, je to fakt jednoduchý pár kliků. Coming home, leaving home, to se dá nastavit i tady v počítači, pokud máte ty lepší budíky. Takže to taky bez toho by se to obešlo. Vlastně všechno jde nastavit přes tu diagnostiku. Jo, jsou tady různý takovýhle blbosti, tady to třeba auto vibe in reverse, tak když máte zapnutý stěrače, tak já nesnáším, když mi to udělá ten půl měsíc tam, jo. Vůbec nepoužívám třeba zadní stěrač, takže jsem si to vypnul prostě, aby mi to tam nedělal ten půl měsíc pilní, protože třeba u Fabie to furt dělá prostě to, takže tam to taky musím vypnout, protože to je hrozný. Samozřejmě zapásování, aby vám to furt nepípalo, tak to tady jde taky vypnout. Jdou tady nastavit další věc, která jde vypnout, kterou jsem vypínal i hned, tak je headlight washer, když máte Big Xenony, nebo když máte Big Xenony, tak prostě vám to stříká furt na ty světla, furt musíte doplňovat jako tekutinu do odstřikovačů a hlavně máte zasraný úplně celý auto, takže to jsem hnedka taky vypnul. Takže takovýhle věci, pomalu jsem to projel, že tam jdou nastavit. Jedna věc k tomu, takhle vypadá ta aplikace na tom iPhoneu nebo na iOS, nebudu říkat na iPhoneu přímo, protože to jde i na iPadu, tak na tom iOS je to lepší jako pro mě. Já jsem na to víc zvyklý, tohle je starý telefon, takže to poběží trošku pomalejš, takže už to máme v zástrojce, teď jsem zmáčknul zapalování, jakoby do první polohy a připojíme to. Samozřejmě slouží to jako normální diagnostika, takže si můžete načíst chyby, vymazat je, zjistit, co je s autem. Podmínka toho, aby se to vlastně načetlo, tak musíte být připojený k internetu. Takže tady mi to hodilo auto, můžeme si to naskenovat, my půjdeme tady do, máme tady nějakou historii těch načítání, jo. Tady vidíme nějaký chyby, které jsem tam měl, takže aplikace. Jo, jdou tam živý data, že když to máte nastartovaný, můžete vidět, co to. To si myslím, že je lepší prostě na tom iPadu, protože logicky máte větší displej než tady na tom. Jde tady, neskoušel jsem to, ten mirror link, tady na to rádio, což by mělo znamenat, že vlastně byste si měli přemístit teda telefon do tohle rádia, což nevím, jestli půjde,
protože přece jenom je to takový už starší. Jdou tady nastavit jako fakt různý věci, jo. Já mám dojem, že jsem tady to teda už si vypínal, ale kouknu se radši, že bychom třeba vyzkoušeli tohle. Jo, je to fakt pomalejší, jo, s tím Androidem. Nastavíme si, myslím, že tam nemám zapnutý zapínání mlhovek, když zatočíte, když třeba parkujete nebo tak při menší rychlosti, takže prostě se vám rozsvítí mlhovka tím, na tom směru, do kterého zatáčíte, jestli jsem to řekl dobře. Takže si to tady nastavíme. Já nechci, aby to bylo zdlouhavý, jo. Tohle by asi bylo na jedno celý video, co to umí a co to dokáže, takže pokud by vás to zajímalo, celý vlastně, jak tohle to funguje. Já teda modlím se, že už bude brzo na ty iOS, protože na tom by se mi dělal líp, jako než na tom Androidu. Na to jsem víc zvyklý. Tak bychom si o tom mohli natočit jedno samostatné video. Když samozřejmě nebude, tak to natočíme ho takhle, tadyhle na tom. Takže to mám vyplý, takže si to zapnu. Podržím tohle. V pořádku, je to tam. Takhle jednoduchý to je si to zapnout a ještě je důležitý říct, že vlastně musíte si kupovat takový body, nebo si je můžete předplatit, nebo co dělám já, tak si je tady zdarma, když tady to funguje, tady. Musím se vrátit úplně, ježiši, teď jsem se odpojil, jo, to jsem úplně nechtěl udělat, ale tady. Jo, já tady na to nemám nervy, tak prostě vám to ukážu tady. Jo, tady máte profil a tady máte, kolik máte těch kreditů. Jo, free kredit tady máte a denně můžete 5 kreditů si načerpat skrze, že sklidnete nějaký reklamy, takže to dělám já. A pak různě jsou ohodnocení, většinou za těch 10 kreditů si můžete aktivovat nějakou takovouhle věc, co je tady. Takže to je jenom tak v rychlosti, co tohle je, protože sám jsem to chtěl vyzkoušet a jsem z toho jako nadšenej, jak to funguje. Třeba klukům se to taky spojilo, ale je to zásadní tím, že musíte mít tu výbavu. Ne všechno tam jde, tady to auto je třeba jako vybavený, takže tady vyjelo hodně věcí, které tam můžou udělat. Záleží opravdu na výbavě toho auta. Dá se tam třeba nastavit ještě jedna užitečná věc, když třeba používáte často vyhřívaný sedačky, tak samozřejmě znáte to, že když vypnete prostě klíček, tak to se vyruší, to vlastně vyhřívání té sedačky. A tady to zůstane tak, že, nebo jde tam nastavit to, že pokud vy vypnete klíček, máte nastaveno, já nevím, na, třeba na trojku vyhřívání, tak si to zapamatuje to auto, až vy znova nastartujete, tak tam budete mít vyhřívání na stupeň 3. Což si myslím, že je hodně užitečný, já s tím teda asi v zimě jezdit nebudu, takže to nebudu potřebovat, ale je dobrý to mít prostě, no. Takže takhle, jde tam spoustu jiných věcí samozřejmě. Potom bychom si mohli i vyzkoušet možná starší nějaký auto napíchnout na to, co tam schválně půjde udělat. By se mohli třeba s Passatem potom udělat, ale to všechno předbíhám. Takže jsme se asi dostali ke konci videa, takže sledujte na Facebooku, na Instagramu a hlavně tady na YouTube. No a já se na vás těším příště, takže dejte mi určitě vědět do komentářů, jestli byste chtěli samostatný video tady o tom. Myslím si, že je to taky zajímavý, jednoduchý, nemusíte dávat sebou jako počítač. Telefony máme všichni u sebe, internetový připojení taky dneska. V téhle době, takže je to úplně jednoduchá věc, což se mi na tom líbí, že je to jednoduchý, je to malý. Dejte mi vědět a teď už to nebudu okecávat, mějte se hezky, ahoj příště.